Já jsem medojet a tohle jsou moje streamy. Super trendy, jako... Asi hodně nepopulární názor, ale já prostě nesnáším super trendyho teorie, nebo nejsou jeho, jsou z internetu, ale jsou úplně debilní. Ten přijde si schválně, vybírá jenom ty největší mrtky, co vůbec nedávají smysl. Super trendy není konkurence na peníze. Co? Já jsem jedno video super trendy. Ty děvko, já tě zabiju, co? Co? Dělá čistě počítavě, to má views. Jako to dělá, protože tam nic nemám, jako teď ať, jak, ale nebudu se na to dívat a nebudu o tom tady nějak mluvit. Nebudu se na to dívat kvůli nikomu tady. Nebudu rozebírat jeho videa, prostě jako dobrý si na tom chce nahrabat, teď se na tom nahrabá, ale... Já jsem rozhlásil tu teorii o fake trail, no jasně, zase ta sračka největší, prostě super trendy, ty vole. Ale cool je, že on těch teorií udělá úplně, je to úplně ohovně. No to mi právě přijde, že to mi hrozně vadí, to. Že to vždycky je celý jenom jako teorie o tom filmu a jsou to právě jenom takový ty nápady. Přesně jako, a to nic proti tobě, ale jako tady psal Emrys předtím, to je přesně typický super trendyho video, to jo. Úplně, co když Thor? Nebo co když se Thor zblázní a začne pokusí se ovládnout svět. A prostě najde nějaký obskurní votiv bullshit comics, kde se to jednou stalo, což asi nějaký bude. Ale jako jo, že ty si o tom neudělal prostě video na YouTube, víš co, a tak ty, aspoň je to třeba tvůj nápad, super trendy si to přečte na jedný z těch stránek na netu. Nebo jako, kdyby si dělal aspoň o svých nápadech ty videa, tak je to lepší než super trendy. Nebo lepší, tak to má něco extra. Ten začátek jeho videa je cringe jak prase. Já vůbec nevím, co je začátek jeho videa, jsem viděl nějaký první, druhý. Jak se na YouTube? Jo, seky. Můžu dělat videa o něčem, v čem nemám pořádně přehled a čemu nerozumím. Ale můžeš, nevidíš super trendy, jo? Shots fired? To nejsou shots fired, se podívejte na jeho videa, teď to je... Jako evidentní, že ty komiksy nikdy nečet. Že si přečet ty články na internetu. A to je celý. Nějaký sraz fans? To já nevím, možná. Jak už jsem říkal, tak já nejsem úplně moc sociální člověk. Vidět mě naživo není žádná výhra, protože jsem prostě nervózní hrozně jenom. Takže je to takový jako, že nejsem moc jistý, jak to pojmout jako. Třeba Leny mu vyhovuje dělat přednášky. Leny je překvapivě sociální člověk a má relativně málo kámošů. Já mám docela dost kámošů na to, že jsem absolutní asociál, tyjo. Zvláštní. Leny je top, ale ty jsi člověk. Cože, Leny je top, ale ty jsi medvěd, jo. Tak Leny je komiksový jako znalec, že jo. A upřímně netoužím potom být takovej jako... přečíst toho tolik, co Leny. A pak radši to. Že jako já mám rád i filmy a mám rád i hry a chci mít nějakou teorii v tomhle a tamhle tom a chtěl bych něco napsat a prostě mám jiný cíle, než jenom přečíst všechny komiksy a zrecenzovat je a úplně... Leny ani nechce nikdy napsat komiks, že on to říkal, že prostě jeho baví to analyzovat, číst a tak. Bych to chtěl vědět to o komiksech, ale ten čas. Tak to určitě zvládneš, jako pokud tě opravdu baví komiksy jako médium nejvíc. Vím, mě právě třeba i baví to anime a takhle, že jo, takže já fakt jako... Prostě není moje úplně všechna touha vědět jenom o komiksech, chtěl bych vědět i o tom... I o tom anime, nebo... Napsat komiks, to bych chtěl. A jako na kreslení nemám žádný ambice, jsem na to fakt antitalent. 4 hodiny, kdo má lepší filmy? O můj bože, co jsi to udělal, Aljono, ne? Komenty. Jsem můj oblíbený youtuber, zklamil mě na tobě jen dvě věci. Kouříš, to jak mluvíš o filmu Interstellar. Oh. Proč nechceš hrát nějakou cool hru? Lol. Díky za video. Zajímavé. Discord? Never. Já tohle to bylo docela... Byl dobrý clickbait, otevřel svobodomyslný člověk oči nerdovi. Je fajn, že to se ani necítím blbý, když jsem to tak jako bezmyšlenkovitě vyhejtil, protože prostě...
Mě docela baví to stříhání, si říkám, že kdybych si měl vybrat... Wow. Wow. Hovno. On si dal normálně Medvěda jako logo na křídlo, jo. To jsi mě potěšil, člověče. Jako nevím, no. U nás to právě těch obchodů... V zahraničí to dělají všichni, ale u nás je to docela jako... Kromě Alzis... Jo, to je možný, no. Ale tak... Ono se ti vyplatí mít v podstatě... Kolik z toho zarábáš? Ježišmaré, ty se furt kolik vydělávám, úplně o každý píčovině jsem ti to tady vyčísloval před chvílí. Dohromady. Jako já nevím, můžu být celkem rád, že za to nejsem nasraný, protože sorry, ale fakt jako... Já nevím, proč je to u lidí, co vydělávají prachy na internetu, jako úplně OK se neustále ptát, kolik vydělávají, ale normálních lidí, když se ptáš, kolik z toho jako máš, tak prostě to... Wow. A myslím, že tam jste. Ale ne, jako vydělávám na tom prostě nějak, si přečti ten program, jsem normálně standardní členek affiliate programu, tam jsou prostě procenta, kolik jako... Ale ne, v pohodě, ale jsem ti před chvílí úplně tady na Alze viděla, nebo jako před chvílí jsem ti tady říkal úplně YouTube, Twitch, normální práci, extra joby. A nepracuješ. Jenom divadlo jako vrátnej právě, to mám jenom kvůli tomu, aby mi to platilo sociální zdravotní, jinak většinu peněz mám prostě bokem, že jo. Narušování soukromí na internetu. A ne, tak jako asi soukromí naruším sám, jenom když ti odpovím, to neříkám, že ty mi tady otázku něco narušuješ, ale prostě... Jako když se nic neprodá, tak nic nedostanu, že jo. Že mám prostě procenta z prodejů. Bere se to jako reklamní činnost prostě pro tu Alzu, že jo, což regulérně je, protože pochybuju, že by normálně jinak lidi věděli, že na Alze se vůbec prodávají komik, nebo možná by si toho všimli, ale prostě mají tam i dobrý ceny, mají tam dobrý dodání, proto jsem docela rád, že to můžu takhle propagovat. Máš hodinu a půl na to. Hodinu a půl? Kaš. Jeď, Facebooku! Kaš to. Je nám líto, ale není dostupný, fuck! Co to bylo za poděl tohle? No, kdyby chvilku počkal, už nikdy nebudu tak zběsil otvírat odkaz. Počka, to už je v prdeli, že jo, protože... Ne, není. Největší hype na Once Upon in Hollywood. A Jon tady úplně Avengers, pch. Tohle, pch. Once Upon in Hollywood. A utíklo, no, jo? Za to nestydím. Máš strach s mluvením s lidma? Tak obecně prostě mě stresují lidi hodně. A hrozně mi to bere energii, to mluvit s lidma. Jsem vždycky úplně unavený strašně, když s někým mluvím. Nějaký divný, mluvit na věštět není unavný? Jo, já nevím, mě prostě stresuje interakce s lidma, jsem si zvyknul celkem na Twitch chat. A nekoukám na Tartarus cast, na to nemám čas. Si nemyslím, že to je jako špatný podcast, nebo já nevím, něco takovýho. Ale nemám na to čas, je to prostě moc dlouhý. A stíhám jenom jeden podcast. A to je Joe Rogan podcast. Prostě to mi přijde jako nejlepší podcast, takže poslouchám ten. Byl tam Elon Musk. Prostě chodí tam vědci a baví se o věcech, co jsou úplně zajímavý. Chodí tam komici a je to vtipný. Jak kdy? Chodí tam Jordan Peterson a baví se o tom, jak je politická korektnost na piču. Jdi do Group Voice chatu. Never. Jaký máte mikrofony? Máte mikrofony, co jsou stream quality ready? V Čechách chybí nějaký politicky nekorektní věc, jako South Park. Trošku. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, popřípadě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.